S východem slunce se patří mluvit o probuzení. Probuzení přichází z východu, že? Nedualita, advaita. Tak pozor. Jednoho dne se prostě probudíš a zjistíš, že to všechno byl jenom sen. Dlouhý sen. Takový ten sen, že si říkáš, tyjo, to bylo tak reálný. Bylo tak reálný. Ale uvědomíš si najednou, jo, já vlastně já jsem tady a teď já jsem, tohle jsem já. Tam to byl sen. Lidi tomu často říkají smrt. Ale není potřeba umírat, aby si se probudil, probudila. Probudíš se a zjistíš, že jsi vším a všemi. Jsi prostě všechno, co je. Všemohoucí, vševědoucí. Ale nesnad z toho důvodu, že by tu byl někdo, kdo by mohl obsáhnout veškerost. Ale z důvodu toho, že jsi toho všeho tvůrce. Že to všechno tvoříš. Skrze to, kam dáváš pozornost. Takže není potřeba se umřít. Proto, aby jsi se mohl nebo mohla probudit. Ale můžeš se probudit právě teď. Už tohle je všechno, co je a už teď si toho všeho tvůrce. Tady v tomhletom snu, kdy se to zdá, že se to děje, je ta pozornost v té fyzické realitě. Tady se to hemží nějakou akcí. Vždycky bude ta pozornost. Proto to pořád pokračuje. A proto je tu ten slib věčnosti, že to vždycky bude pokračovat. Nikdy to nekončí, ono to ani nikdy nezačalo. Pa. Tak se probuď. Tohle už je ono.